Štětský spolek Sociální institut vzdělávání a aktivit ve spolupráci s firmou Mondy a místními dobrovolníky zorganizoval na podzim úklid zdejší přírodní památky Bílé stráně. Jedná se o významnou lokalitu s výskytem ohrožených rostlinných i živočišných druhů, která je poznamenaná ekologickou zátěží a černými skládkami. Během jarních dní tomu nebude jinak a spolek SIVA už vypsal další úklidové termíny, kdy může přiložit ruku k dílu opět široká veřejnost. Sraz dobrovolníků je vždy v uvedený den v 9 hodin nad kynologickým cvičištěm ve Štětí. Během března se bude uklízet vždy v neděli, a to 22. a 29. v dopoledních hodinách. Dále bude úklid probíhat v rámci celorepublikové akce Uklidme svět, Uklidme Česko, která připadá na 4. dubna.